Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 44, prohlížím si úvodní žlutý rámeček a vidím, že to zde je o násobení jednou desetistém a tisícem. Pojďme se podívat na úvodní animaci a tam si to všechno ukážeme. 4x1, no tak co to je za příklad? To je lehké, přiskočila čtyřka, koukám, že nějaká nakřivo, ještě na nás vyprazuje jazyk. No 4x1 rovná se 4, co to tady dělá? No, co bude dál? 4 x 10, no to taky není nic těžkého. 4 se rozhlíží, aha, někoho si zve a přikutálela se 0, no ano, 4 x 10 rovná se 40. Aha, desítka má jednu nul, 40 má také 10, Zjednodušená pomůcká. Číslo vynásobíme 10 tak, že za násobené číslo připíšeme 1. Aha, tak to je ta jedna nula. Co si ta 4 zvala k sobě? Tak co dál? Tak teď tohle to už známe. 4, 4 krát 100. Co ta 4 provede? Zase si někoho zve. Jedna nula, druhá nula, no, bude by ne. Uhum. Stovka má dvě nuly. Jo, takže když násobíme stem, je to tak, číslo vynásobíme stem tak, že za násobené číslo připíšeme dvě nuly. Jo, to jsou tyhle ty dvě, co si ta čtyřka pozvala. Takže to už víme, jak je násobení deseti stem. A teď... 4x tisíc. No, kolik nul si pozve čtyřka? 1, 2, 3, ano, tisícovka má 3 nuly, takže 4x rovná se 4 tisíce. No a já si myslím, že to bude napsáno i v té zjednodušené pomůcce, že číslo vynásobíme tisícem tak, že za násobené číslo připíšeme 3 zery. No, tak to je docela lehké, to se dá hezky zapamatovat. Jak násobit deseti, stem a tisícem? Tak, tady bude přehled. Když násobíme jednou, nic se neděje. Když násobíme desetí, připisujeme jednu nulu, stém dvě nuly, tisícem tři nuly. Tak, fajn, pojďme se podívat na první cvičení.

už jste to řekli, 810. 60 krát 100, no, takže to je 60 a dvě nuly k tomu 6000. 53 krát 10, 530. Tak, teď si zkuste tohleto v rychlosti. Já chvíli počkám. Na papír napište tady ty tři výsledky. Máte. Ne, ještě, ještě jeden, jo? Tak fajn. Tak, tohle máme dobře. Takže tady jsme za desítku napsali ještě tři nuly, a je to 10 tisíc. Tady máme dohromady taky čtyři nuly, taky 10 tisíc a za stovku jednu, jednu tisícovka. Tak, tady to si zkuste sami. Chvíličku si třeba vypněte video a za chvíli vám ukážu řešení. Hm, ani jste si to nemuseli vypínat, to jednoduchý pět tisíc. 4800 326 tisíc. takže jenom taková rekapitulace jak jsme to dělali. Když jsme násobili 10, přidávali jsme jednu nulu, násobili jsme stem, připisovali jsme dvě nuly, násobili jsme tisícem, připisujeme čtyři nuly. Tohle to je opravdu jednoduché, tohle to si určitě zapamatujete.